No dobře, tak já teda zahájím další díl podcastu Fotbal Praha. Dneska tady se mnou sedí Adam Trávník, hráč FK Dukla Jižní Město. Já ti moc děkuju, že jsi dorazil. Ahoj Domiane, děkuju za pozvání. Vždycky, když přijedu na zápas, kde hraje Dukla Jižní Město, tak si nemůžu nevšimnout tvýho nádherného Mercedesu. OK, tak to je smutný, ale jako, čekal jsem jako něco s fotbalem, ale tak dobře, povídej dál. Potom. Jak ses propracoval k takový káře? K takový káře? Tak ono to není o káře, jako to auto je nějaký jenom možná jako výsledek celý tý nějaký kariéry podnikatelský, takže já bych to úplně nestavil na útek, já jsem nikdy tomu moc nefandil, jako takový jako placatý káry a takový ty okázalý. I jsem si myslel, že i to auto by mělo být decentnější, proto mě překvapuje, že tě tak zaujalo, no, takže podnikáním, no, dělám vlastně od 19 let v tom, co dělám a do dneška, takže nějaký soustavný práce. A ten začátek teda? Můj v roce 2009 vlastně, tenkrát klasicky ve finančním poradenství v rámci jako OFB, asi nic jiného ani v té době tady možná nebylo, tak jsem byl osloven mým kamarádem, že má pro mě bezvadnou práci, kdy za málo času si můžu vydělat dost peněz, takže to znělo hrozně super. V té době jsem hrál fotbal, myslím, divizi v Dobrovici, mám pocit, takže jako dojíždění, takže nějaký kloubení, práce, fotbal a ještě vysoká škola v té době, tak bylo hrozně těžký to dostat do kupy a jelikož už jsem nějaký peníze vydělávat musel, tak se to nabízelo, ale za začátku první rok, dva, to bylo spíš takový opravdu brigádičení, než bych to nazval, jakože bych se tomu nějak věnoval, ta intenzita přišla až později. Mě to lepší je zajímavý, protože OFBčko za mě má teda jako šílenou pověst, nebo za mě mělo taky. Určitě. A co já jsem tě jako z těch poznat jako spoluhráče, tak tě vnímám jako člověka s jako hodně silnýma jako morálníma zásadama a správně nastavenýma hodnotama, tak mi to s tím OFBčkem nejde dohromady. Mm-hmm. Je to jako, že jsi prostě v tom životě tímhletím prošel a pak jsi ty hodnoty nastavil jako správně, anebo i v tom OFBčku se třeba dalo fungovat nějak jinak, než to působilo třeba na mě, co se jako dostávalo ke mně ty špatné zprávy. Hele, tohle asi jako mám v sobě, to se jako nevyvinulo tím, že bych v OFBčku byl nějaký a pak se nějak změnil. Jako, já už jsem to OFB dělal s nějakým tím morálním vědomím, jak bych to chtěl dělat, nebo respektive jak bych to dělat nechtěl. A od toho se vlastně odvíjel i ten můj postup dál, kdy jsem zakládal jako vlastní firmu a nastavoval jsem si ty věci, které chci, aby v ní byly jako správný. Takže to je přirozená věc, to nejde říct, že bych byl opravdu nějaký a pak se to změnilo, takže už v tu chvíli, kdy jsem se to učil, dělal, tak už jsem měl nějaký hranice, ze který nechci, který jsou pro mě jakoby no-go zone úplně jako vůbec a ty jsem si pak nastal do té firmy, takže určitě to jde dělat správně a jenom už v OFB nejsem teda, takže jasně. Ať tak nevyzní. No, tak právě teď jsi říkal teda, že máš jako vlastní firmu, kde jsi to mohl nastavit přesně podle sebe. Jak to máš teda nastavený? No tak, když to jsme jako od počátku, tak my jsme v roce 2014 tu firmu zakládali s tím, že my jsme všechno vsadili první roky na vzdělávání. Opravdu bylo to hodně intenzivní, ti naši poradci dostali jako velký přísun jako v rámci školení těch hlavně těch takzvaných hard skills, to znamená nejen jako nějaká jenom prodejní technika, ale hlavně ty vědomosti těch produktů, toho, jak to funguje. Takže tam se věnovalo do toho a investovalo dost peněz a času a vlastně díky tomuhle základu, který jsme položili, tak si myslím, že dneska ta firma je tam, kde je a tohle bylo úplně alfa omega, až postupem času jsme začali ty věci jako víc vypiplávat do nějakých procesů, přidali jsme i realitní kancelář, která vlastně s tím finančním poradenstvím má jako velký synergický prvky, kdy tyhle ty dvě odvětví spolu souvisí a už to šlo přirozeně nahoru a ty obchodníci i rostly spíš tím svým osobním
jako výkonem, než že bychom nějak jako masově náborovali lidi. My jsme to nikdy nezačali jako náborovat, jako třeba v tom OFOB, který jsi zmiňoval, kde cokoliv se hýbalo kolem tebe, tak byl potenciální nový spolupracovník, protože ta kariéra tam je postavená spíš na tom tvořit pod sebou týmy, z nich se nějak dostat někdy vlastně časem nahoru. Takže princip nějakého multilevelu. To je princip OFOB. U nás to nikdy takhle jako nebylo nastavené na tom, voďte lidi na nějaké jako kurzy a uvidíme, co z nich zbyde nebo ne. To vůbec jako u nás spíš ty obchodníci opravdu vidí, že každý rok, jak jim roste ten příjem, ten přísun nových klientů, nebo potažmo i třeba nějaké změny v těch, tomu se říká takzvané AUM v rámci investic, že jim rostou takový ty investiční jakoby portfolia pod sebou, což je jenom výsledek toho, že tu práci dělají dobře, respektive ten servis dělají dobře těch klientů, že neuzavřou klienta, zapomenou na něj a jdou hledat novýho. My to máme postavený zejména na tom servisu, to znamená s těma klientama pracujeme, rozvíjeme dál a ty vztahy pak jako tohle z toho vytváří. Kde se v tom berou ty peníze pro vás, jestli bychom mohli jako vysvětlit? Určitě to není tajný, to je transparentní, ty máš vždycky z těch produktů nějakou provizi. Ty producenti a vlastně i ČNB to tak nastavuje, jsou veskrz srovnaný, jestli tam jsou úplně minimální niance jako v nějaký odměny, jestli, já nevím, příklad za hypotéku dostaneš v 99% úplně stejnou odměnu, ať ji uděláš u červený banky, nebo zelený, nebo modrý, takže ten poradce už pak z principu není nějak jakoby neobjektivní při výběru toho produktu a opravdu pro toho klienta hledá to nejoptimálnější. To samé v těch ostatních produktech, to znamená pojištění, investice. Tam jsou nějaký vstupní zase poplatky, které jsou tou provizí na začátku, ale pak je to zejména, a to je to motivační pro nás, takzvaný management fee. To znamená vždycky ty investiční říkajeme, fondy, nebo prostě obecně ty producenti těch investic, tě odměňují pak nějakým promile ročním za ten objem, co máš. Takže je výhodou mít ty klienty v nějakém velkém objemu, starat se o ně, pečovat o ně, věnovat se jim, aby to rostlo, to AUM a to víceméně ten příjem, který jako já nechci nazývat pasivním, protože se to často v tom odvětví používá. On pasivní není, protože když se na toho klienta vykašleš, tak půjde prostě někam jinam, takže tu aktivitu pořád musíš vytvářet, ale to je ten příjem, který ti vlastně každý rok jako díky tomu zrůstá. Takže jsou to provize od těch producentů. Kdo jsou vaši klienti? Jsou to běžní lidi, firmy? Hele, je to různý, já bych to rozdělal asi na takový tři kategorie. První typický klient je mladý člověk, který začal vydělávat i v tom produktivním věku. Začínám přemýšlet o tom, jestli všechno, co vydělá, spotřebuje, nebo jestli si má něco ještě někam dávat vedle, aby si třeba vytvořil finanční rezervu, nebo si připravil nějaký finanční základ pro pořízení svého prvního bydlení. To je typicky jako klient jedna, dvojka, to jsou spíš rodiny, to jsou asi nejčastější klienti, to znamená rodina vždycky v tom portfoliu svým řeší už i třeba přípravu na penzi těch dvou dospělých, protože už chápu, že ten stát moc se nepostará, takže je třeba si vytvářet i rentu vedle. Může to být příprava na jiný cíle, typu větší bydlení, má se narodit další dítě, ty lidi řeší, jestli dům, větší byt, takže to jsou typicky další cíle, anebo třeba i pro ty děti nějaká příprava nějakých financí do začátku, do studií a podobně. A třetí, to bych jako nechtěl nazvat asi úplně afluentním klientem, což jsou jako takový ty bohatí, nebo ti prostě, co ty majetky mají, jsou, ale tam, my tam pár miliardářů máme tam i pár jako dolarových milionářů, máme tam profesionální sportovce, ale nechci to nazývat afluentem, protože jsou tam často lidi, kteří třeba zdědí nějaký majetek nebo prodají nemovitost, kterou prostě mají v rodině díl a chtějí se jí zbavit už. A tyhle lidi dostanou nějaký větší objem peněz a úplně neví, jak s ním naložit, tak se často nás tomu musím jako obrátí a řešíme s nima to uložení nebo nastavení té strategie, jak ty peníze, jak je zhodnocovat, jak s nima pracovat dál. Točí se v tom hodně peněz. Předpokládám, že v tom bude i velká konkurence. Co je třeba vaše konkurenční výhoda, v čem si myslíš, že jste dobrý a proč jste se prosadili? Konkurence je i není. Jak bych řekl, je tam hodně firm, které tohle dělají. Ty firmy jsou ve finále, když je rozdělím na ty dvě, ty jsi zmínil ty multilevelový, což jsou jako firmy, které jsou ve větším počtu těch poradců, mají jeden brand, jasnou kariéru, je to relativně těžký se dostat nahoru tou kariérou, to znamená hodně budovat pod sebou buď ty týmy, anebo i psát ten svůj jako osobní výkon, ale jsou tam limity zase, protože tam zbývá, když to řeknu, zanech tam hodně pro tu centrálu, což jako je logický, pokud mám jako takovouhle velkou jako firmu, tak musím do toho marketingu a do
začali jako sypat peníze. A druhý typ firem jsou spíš menší firmy, který už tu centrálu jako takovou nepotřebují dotovat a můžou ty své obchodníky třeba o to víc a líp ohodnotit. Takže jedna výhoda je to, že my nejsme multilevelovou společností, že u nás ta fluktuace těch lidí je úplně minimální, spíš se snažíme ty lidi jako jednotlivce posouvat dál a dál. A výhodou v nějakém tom porovnání s těma klientama, my to máme všechno na servisu. My s těma klientama prostě budujeme vztahy, snažíme se opravdu se o ně starat, vzpomenout se na ně s narozeninama, zavolat, opravdu to, co nezažijou v bance, to, co nezažijou úplně jako u těch i třeba konkurenčních firm, ale na tohle sázíme. Ale jak jsem řekl, jako je i není konkurence, ten trh je hrozně velký. No, my třeba, ty jsi ještě ptal, jestli máme firmy, ty firmy řešíme vlastně intenzivněji od minulého roku. To je další nějaký jako trh, kam bychom se chtěli víc a víc dostat, ale stejně budeme končit u těch retailových klientů, to znamená u těch domácností a vracíme se zase k těm třem skupinám, takže a těch klientů je hodně. Když to děláš dobře, tak se vracej a když to děláš dobře, tak funguje ta reference, takže musím zaťukat, jako ty klienty jako nouze úplně není a ještě možná doplním, co tam funguje třeba, nebo je konkurenční výhoda, že máme docela šikovný call centrum, který umí jakoby ty klienty naše, který jsme historicky třeba někdy v té databázi měli, tak je umí znovu otvírat, dodávat je zase těm obchodníkům a děláme i s pár vlastně developerami anebo i makléřema v rámci jako realit další, kromě té naší realitní kanceláře. Takže to jsou další jako zdroje, které ty klienty vlastně k nám přisouvají. A to call centrum, to provozujete, to má svoje nebo outsourceuješ? Ne. Máme svoje, je relativně malinký zatím, ale máme s tím nějaký plán a provozujeme svoje. No. Vím, že tam máš Tomáše Platila z Bráníka. Ještě nějaký kámoše třeba jako už, co jsi znal dlouho, nebo spoluhráče nějaký? Tomáš Platil je jako můj největší jako v tomhle tom parťák a vlastně i má i procenta ve firmě a já s ním mám plány takový, že by tu exekutivu a to vedení měl jako převzít v co nejbližší době. Pak tam z toho fotbalového prostředí, jsme teda ve fotbalovém podcastu, tak tam vlastně máme Františka Háka, který je taky na pražských fotbalových trávnicích známý, ale možná jako často jako lichá jako představa o tom, jak může pracovat u nás. Já jsem z něj úplně jako nadšený, protože Fanda přišel před rokem právě za úmyslem rozjet to call centrum, kde on dělal něčím podobným, když to řeknu, jakoby v rámci na telefonu nějakého telemarketingu a měl slušný výsledky a on má hrozný dar, že se s těma lidma umí fakt hezky bavit. Mm-hmm. A hlavně má o ně zájem, ale ne takový ten hranej, že opravdu s těma lidma ty věci, co si řekne přes ten telefon, tak si pamatuje, i si to hodně jako poznamenává, aby ty témata zase otvíral a umí ty klienty jako přirozeně, ne násilím, jako nějak takhle jako získat. Takže Fanda tam vlastně je i s Tomášem Pláničkou, což je další fotbalista z pražského přeboru, ty mají na starosto call centrum teďkon. A pak jsou tam další fotbalisti, Jirka Ivančo, ten je z Debuše. Teď tam vlastně je u nás Christian Majid, který tak nějak jako by putuje po vyšších soutěžích, zatím se úplně neukotvil, teď by měl začít sám v Mostě, takže fotbalistů je tam dost a nechce někoho zapomenout. Anetu Dědinovou tam máš. Máme tam Anetku, jo, to je Anetka, tak ta je reprezentantka, ta je z nás nejdál, jako vlastně hraje za Spartu a je v Repre, no, takže je to takový fotbalový kolektiv a je to díky tomu je hodně fajn, že vlastně ten humor a ta natura je dost podobná. A funguje to? Jak se ti třeba spolupracuje jakoby vlastně s hodně dobrým kamarádem nebo s někým, koho znáš i mimo, určitě třeba v práci můžou vzniknout nějaký situace, které třeba nemusí úplně příjemný, tak jak se ti tohle řeší? Hele, jako samozřejmě máme za sebou historicky jako pár jako věcí, které jako možná jako příjemný, nepříjemný jako byly a k tomu podnikání jako patří, ale myslím si, že jako vzácně, je to spíš vzácný, jako funguje to. Jako my si sami i občas říkáme na to, že se potkáváme denně v práci a ještě se dost potkáváme i mimo práci, vlastně jako naše vlastně rodiny, Tomáš už má taky malou Aničku, my máme děti, takže jako ty rodiny spolu docela jako intenzivně jezdí na dovčů a podobně, že si neleze na nervy, no, což je jako je vzácný, ale funguje to. Jako Tomáš je vlastně člověk, který začal už od počátku u mě, jede se mnou už vlastně přes nějakých, možná on mi vynadá, protože on si to pamatuje úplně přesně, on má to výročí, ale určitě jako přes nějakých 12, možná 13 let.
takže spolu ten vztah máme jako nejdál. A díky tomu už prostě se známe, kdy víme, kde už ta hranice někde u toho druhého jako začíná a končí, a nemáme problém se zase spousta věcí říct úplně na rovinu bez nějakých zášti nebo nějakých jako, že bychom se ublížili, urazili se, to ne. Mm-hmm. Hele, v kabině se mě příjemně překvapil, že si zvládnul přijít jako s proslovem, co měl hlavu a patu, když bylo potřeba. Mm-hmm. Naučil ses tohle jako při tom podnikání cíleně? Trénoval si tyhle ty věci nějak? Hele, cíleně to asi jo i ne. Je to z toho důvodu, že jsem musel mluvit před lidma, před více, jo, od školení po nějakých jako vys OVB, tam mě to naučilo, jako, protože tam to bylo o tom, že tě zvali na různý jako lice a kongresy, kde jsi měl vyprávět o tom, jak děláš to a to a to, takže na to se připravuješ, takže jako cíleně ses to musel nějak naučit, rozhodně to není nějak příjemný a nějak si v tom nevyžívám, nejsem v tomhle jako úplně extrovert, mám tom kolegu, který to úplně miluje, ty situace tyhle, já toho fanoušek úplně nejsem, a třeba když jsi změnil toho Tomáše Platila, tak ten je úplně jakoby anti, jako to můjhle vystupování, ten to úplně nemá rád. Ale všichni jsme se v tom vyvinuli. Jako dennodenně mluvíme s klientem, dennodenně mluvíme s tím týmem, s porad a tak dále, takže jako k té větší skupině jako problém asi mluvit nemám. Já mám jenom teď problém si vzpomenu, jaký proslov ty máš na mysli, ale někdy to je třeba jako říct něco jako úplně otevřeně na plný ústa. Tam tu roli už jako i v té kabině teď jako prostě vnímám, že bych byl jeden z pár lidí, kteří by to měli vzít na sebe. Už jenom kvůli věku a zkušenosti. Ano, kvůli věku. Když bychom uzavřeli tohleto téma, jsi ochotný dát nějakou finanční radu zadarmo pro naše posluchače? No, finanční rady zadarmo, to nejsou jako nějaký skrytý témata, jako... Cokoliv se nespotřebuje, ať se odkládá do investování, do investic, protože teď je to jako téma jako úplně hlavní, že jako inflace všude kolem nás, ale o to ani nejde, jde o to, že to jsou peníze, které jako v budoucnosti najdeš a jako pomáhají řešit ty situace, co jsem zmínil, třeba při nákupu toho prvního bydlení nebo prostě nějaké finanční rezervy, takže to je podle mě jako to nejdůležitější, investovat. Okay. Tak já ti děkuju, že jsi nám trošku poodhalil, čím se vlastně živíš, čím se jako zabývá tvoje firma. Teď bych se přesunul k fotbalu. Ty v Praze už hraješ minimálně 10 let? Nevím, jestli jsi to našel, ale vlastně já jsem nad tím přemýšlel, jak jsem sem šel, tak ještě čekal jsem útok. A první jako přeborový start mám ještě za Motorlet B. A to mohlo být tak rok 2008-2009, něco takového. Takže přes 10 let. Jako pokud jde o přebor, tak... Jestli jako se datuje ten start tom přeboru, tak je to více jak 10 let. A intenzivně ten přebor, jako v kuse vlastně, co hraju, tak to je od nějakých 2016, takže nějakých 6-7 let. To je teda zkušeností na rozdávání. To nevím, tak jako ty jsi se mnou hrál, takže ono občas jako... já mám ještě takový ty zaječí, jako občas ty řešení situací, že si řekneš, že to je úplně nejzkušenej Ferrer, že z toho to vyplně Pepa, že jo, to se můžeš zeptat, jestli se ho pozveš někdy na to, jestli vnímá moji zkušenost, ale ne, a to jsem vážně, jako tak... Už mě to, nejsem nervózní ze zápasů. Jako dřív to možná bylo intenzivnější, když se hrál nějaký důležitý třeba zápas, tak si z toho možná nervózní byl a vidím to u těch mladých občas, ale to už mám pryč teda. Jako, kde je to vidět nejvíc, že už to hraješ dlouho, že každý zápas se minimálně jako se třema hráčema a soupeře zdravíš a znáš půlku tribuny? To asi bude jako kvůli tomu věku a kvůli tomu, že to hraju dlouho. No, když teda mluvíš jako o věku, nebo já jsem to začal, promiň, co zdraví? Jak drží? No, nedrží, no, ale to není ani podle mě kvůli věku, protože tohle to vlastně, to je takový můj evergreen od nějakých, když to řeknu, na 24, jako se peru každý rok s něčím, jako to už je fakt jako, už je to dlouhý, nepříjemný, Tomáš Vasický by o tom asi mohl vyprávět, jako co to dělá jako s tou hlavou, ale já už vlastně, když začíná ta sezóna, tak by mě hrozně překvapilo, kdybych odehrál všech 30 zápasů. Jako. A takže o to možná více užívám to, když jsem zdravý, ale ne, jako zdraví, jako co se týká toho fotbalového zdraví, tak to je prostě každou chvíli něco. Hele, a vlastně jako fotbal zabere dost času, máš rodinu, řídit firmu, jako co tě vlastně ještě furt motivuje ty zranění překonávat a furt hrát? Tak je otázka, kterou si pokládám poslední dobu víc a víc, ale
ten fotbal jako takovej, tak když to vezmu, jako, je to sportovní aktivita a já ji potřebuju. Jako já potřebuju vypadnout z prostředí práce, když to řeknu, být úplně v jiný roli, to znamená i trošku primitiv, když to zjednoduším, protože tato jako být role furt nastavená v nějakém jako profi, to úplně nejde, takže pro mě ten fotbal je určitě jako únik, ale potřebuju i od té rodiny jako někdy se vypařit, abych dobil tu baterku energii, takže ten fotbal jako takový, jako je sport, který je pro mě jako v tomhle tom jako důležitý jako ventil a kabina, no, prostě já jsem takový jako spíš stádovitej typ v tomhle a mám rád srandu a mám rád jako bejs tom kolektivu a mám to odmala, vždycky jsem rád jezdil na tábory a na všechny soustředění a tenhle styl jsem se vždycky jako těšil, takže prostě jsem rád jako v té kabině, takže ten motor je spíš tohle. Chtěl jsem se tě zeptat, sám si to teďka zmínil, jak jsi schopnej přepnout z toho, řekněme, občas přízemnějšího jako prostředí fotbalového, kde ty jsi schopnej jako si se soupeřema nadávat občas i dost hloupě, přepnout prostě do toho profesionálního, kdy si jako vlastně v saku přijdeš do práce a řešíš jako s klientama miliony. To nevím, to je jako autopilot asi, ale nedokážu říct, no, jako nedokážu říct. Prostě to funguje samo, jak si obliknu prostě trenýrky asi a kopačky, tak nepřemýšlím nad věcma, ale ne vždycky to jde úplně jako z nuly na sto jako změnit, jo. Někdy to v sobě jako něco řešíš, nějakou starost v té práci nebo i doma, to jako nejsem ničem výjimečný, to řeší každý z nás, takže si to přenášíš i do toho fotbalu a prostě seš i hlavou mimo během tréninku, zápasu, můžeš prostě mít myšlenku úplně jde jinde, takže to vždycky úplně přenést nejde, ale na tohle, co se ptáš, což vím, že nějakou tvář můžu mít na hřišti, myslím, že i rozhodčí by o tom mohli povídat, nejen protihráči, tak se mi to prostě do té práce jako přepíná automaticky, to není nějaký kouzlo. Hele, asi to nebude oficiální, ale podle mě držíš jako rekord za nejrychlejší žlutou v přeboru, protože to byla rozehrávka a mohla uběhnout 4 vteřiny. Byly to 3, já jsem se to koukal. Já jsem se to pak pouštěl. Možná držím rekord, nevím, jestli se to někdy statisticky, ono to svítí jako první minuta, že? Takže na té statistice, to nás možná bylo víc, no. Jo, ale byla přísná, já jsem úplně netrefil, jako, no. Ale sranda byla, že to byl hráč, na který trénoval i s juniorkou Slávy a táta trénuje s Márou Jarolímem ve Slávy vlastně. Takže hned, jako přišla, myslím, v pondělí na tréninku stížnost, jako, že jsem ho hned přepálil jako v první minutě nebo vteřině skoro, ale je to rekord, který držím, radši bych držel jako Ondra Kotlíky a jiný rekordy. No a ta tvrdost, je to nějaká tvoje přirozenost, nebo to třeba taky přišlo jako postupně? To není přirozenost, to je věc, kterou jsem do sebe musel dostat, protože si jako přesně mám tu, že jsem byl v tom věku žáků a podobně a bylo mi to jako, nechci říct vytýkáno, ale doporučováno takový to, že měl by si to zlepšit a je to to, co tě jako limituje, takže vím jako, že tu tvrdost jako jsem si prostě nějak musel jako podmanit a nějak a teď mi je přirozená, no. Teď jako ve finále jako mi nevadí náročné jako nějaký silový jako fotbal, souboje a i třeba nějaký ostřejší zákroky, štrk jako inkasovaný. Tak jsem zmínil, dělal jsem judo, nevím, jestli jsem to zmínil na začátku. Ne, nebavili jsme se o tom, to bylo něco jiného, promiň. Takže i s tím judem jako jsem nějaký jako tohle, co tam jako v mládí jako absolvoval, že jsem dostával na držku pěkně, takže mi to úplně nevadí, ale to není přirozená věc. Tu jsem si musel jako nějak vypěstovat a vidím to u mladýho teď. To je to samý, jako ten je měkoučkej, ale má zase to, co mám já, že mu pak přeblikne a pak je nesmrtelný. Což se mi párka nevyplatilo. Co hlavičkování? Já jsem jako, jsi jeden z hráčů, který jsem viděl, jako, že umí hlavičkovat fakt nejlíp, jako co jsem potkal. To je nějaká přirozenost? To taky není přirozenost k mý výšce. Ale no, jako právě, že to úplně nesedí. Ale teď to bude vtipný, jo. Ale já si prostě do dneška pamatuju i ty souboje, i ty hlavičky, jak trénuju doma v pokojíčku. Jo, a teď se budete smát, jo, ale já jsem měl v pokojíčku žebřiny, klasicky, já jsem patron, měl jsem žebřiny. Popázal jsem je ručníkem a narážil jsem do nich tím ramenem. Jo, takhle jsem trénoval souboje. A lavičky tam byla, nad dveřma byla stěna a tam jsem si pořád, jako to bylo dennodenní, že jsem si házel jako a fakt do výskoku a přesně jsem věděl, kam zakončuju, takže
S mojí vejškou to přirozeně určitě být nemohla. No. Máš teda obecně ten fotbal spíš vytřený, nebo myslíš, že jsi byl jako hodně talentovaný třeba? Na to? Nevím. Jako já si, ono se jako zapomínáš hrozně. Jako vím, že v tom v těch žákách a podobně jsem byl ten technický typ, když to řeknu, uměl jsem zasekávačku a to byla jako devíza, kterou si využil jako 99% kliček v tom věku a všichni to baštili a byl jsem jako díky tomu možná jako úžasný v tom týmu. A furt jsem byl označený za to techničtějšího hráče a s postupem času mi to spíš přijde, že jsem ten jako ten dříč, jako, takže možná jako jsem se dostal do té fáze jako té dřiny, než nějakého přirozeného talentu. Takže taky se to asi vyvinulo a nějaké věci, které se mohly rozvíjet, se úplně třeba nerozvíjely. Nevím, tohle to už jako nedokážu zpětně nějak vyhodnotit, jestli nějaký trenér měl na mě zásadní jako vliv v tom, že mě otočil do nějakého směru, mě nepřirozeného, to už nevím. No. Hele, tvoje kariéra je hodně spojená s Bráníkem. Mm-hmm. Proč jsi tenkrát rozhodl pro přestup do Dukly Jižní Město? To je už docela dlouho, ono to jako mělo být letí to, no. Byl to plán jako na chvilku, ale tím, že tam byly ty dva roky ty covidí, tak vlastně je to docela dlouho. Ale já jsem vlastně v Bráníku jako začal. Nějakých 7 letech, když nepočítám půl roku v junioru, ale to bylo přes celou Prahu, takže pak jsem začal dělat to judo. A na tom judu bylo zajímavé to, že jsme při dostřičkách dělali fotbal, takže to mě bavilo nejvíc a proto jsem chodil na judo, takže pak máma pochopila, že asi na ten fotbal by to bylo fajn. Takže v Braníku jsem začal nějakých 7, byl jsem tam do 15, tam jsem si vypěstoval ty kamarády první fotbalový, pak jsem mizel vlastně motor let Slávě, pak za hranice Prahy, tam byla nějaká divize a podobně. A vracel jsem se asi ve 23 a to už jsem tu práci měl právě jako rozběhnutou, takže už jsem začal řešit ten time management, ten čas, prostě abych nejezdil tamhle třikrát v týdnu jako někam hodinu jenom na cestě jako v autě, o víkendu přes půlku republiky někam na zápas, takže celý den jako o víkendu pryč. Takže tam jsem už hledal něco, co bude jenom jako do to doplnění a vlastně v tom Braníku tenkrát byli kluci, se kterýma jsem právě hrál jako malej, takže to bylo jakoby celkem jasný. A byl jsem tam nějakých teda 6-7 let. Za mě jako nejlepší jako období v rámci toho fotbalu, protože a ne kvůli fotbalu, ale kvůli tomu, že to se tam fakt jako povedla výjimečná parta a do dneška jsme s tou partou jako docela intenzivně v kontaktu, až jsem zmínil ty dovolený, tak nebo máme nějaký tradice, typu, že se potkáváme na Vánoce vždycky 23. někde, silvestrovský fotbalky a bylo hrozně hezký, že my jsme jaký ty baby boomy, jakože během 2 let se tam narodilo třeba 10 dětí a dneska jsou vlastně ve stejném věkové kategorii nebo ve stejném věku, takže když se někam jede, tak oni jsou taky ta parta, jako, že se na sebe těší. Takže to se povedlo a to bylo to kouzelné na tom. A ty se ptáš, ale proč jsem odešel a to nebylo jednoduché, jako končit jsem nechtěl ještě, ale poslední 2 roky v tom Braníku byly, já jsem jako z povahy jako vítězný typ. A ty poslední 2 roky my jsme neměli úspěšný, kdy měsíc nevyhraješ té soutěži, tak ta frustrace jako v tobě roste, plus do toho nějaký další jako body, měnila se tam, když to nějaká, byla tam nějaká generační obměna, ty starý kluci, se kterými jsme to tam tenkrát vykopali, tak vlastně začali pomalu končit, do toho přicházeli noví, ta nová generace, která úplně nefungovalo třeba tak, jak jsem si já představoval, že by se k tomu mělo přistupovat ve chvíli, kdy se ti nedaří a nepřijdeš na trénink nebo se tváří, že ti to úplně jedno, že prohraješ, tak to prostě pro mě bylo jako takový jako vnitřní rány, který jsem si v sobě nes a pak jsem začal cítit, že jsem pomalu i toxický tomu, jako tomu týmu, že to pak otáčím jako do něčeho špatného a jelikož Martin Lafek tenkrát skrz Pepu nebo opačně, tak byli docela jako v tom oslovování aktivní a znal jsem tam kluky, jako je Brácha vlastně v té době nebo Kotel, tak jsem si řekl, jako, že bych si chtěl odskočit do klubu, který hraje pohledný fotbal. To prostředí mi sympatický, znám tam už někoho a myslel jsem si, že to bude třeba na ty 2 roky a že se vrátím, ale tím covidem se to trošku prodloužilo. Když jsi vracel do Prahy, tak ti bylo zmínil nějakých 22, 23. Myslel jsi do té doby ještě třeba do těch 21, 22, že se tím někdy budeš živit naplno, že budeš prostě jako fotbalista? Ale to asi skončilo tak v 19, kdy jsem jako byl ještě v A dorostu Slávě. Začal jsem vidět tam jako ten rozdíl, což si ale nemyslím, jako že je problém, ale možná jsem si to v té hlavě takhle nastavil, že už prostě tam
půlka týmu ze smlouvou, že jo, někdo v repre, a už se ti posouvají o ty ročníky do Bčka nebo do přípravy s Ačkem. Najednou vidíš ty kluky už nadkakovat do té ligy a jako začneš mít ten pocit, že už jako tenhle vlak ujel. Jo. A v tu chvíli, jak jsem říkal, už jsem musel řešit i třeba jako nějaký ty finanční potřeby a ten čas do toho fotbalu už jsem nebyl asi ochotný jako tolik dávat. Takže do nějaký 19 jsem si možná o tom snil, ale 18 možná spíš, ale pak jsem to nějak už jako si to pustil, tu myšlenku. Ale neříkám, že to je správně, jako myslím si, že v tom věku se může lámat chleba, že i ten nejposlednější třeba v tom kádru, třeba tom ligovým dorosteneckým, se dá vypracovat na to, aby se tím jednou neživil. Jako ty kluky z toho ročníku v té lize i vidím dneska a nepatřili k těm top hráčům třeba v tom kádru, jenom prostě měli daleko jako prostější cíl a možná o tom tak nepřemýšleli, jenom že chtějí prostě makat na sobě a dřít a prošli si ty kluby všechny takový ty vanďáky, Ústí a tak dále a dostali se nahoru, jo, a někdo je venku, takže jako určitě to jde. To je jenom u mě ten jako tato změna proběhla v tomto věku. A jak se s tím srovnal v hlavě? Úplně v pohodě. Jo. Jako nebral jsem to nějakou prohru. Já jsem to, jako beru prohru to, že ze Slávy jsem šel na svůj popud. Protože se tenkrát jako vyřešila ta škola, možná jsem si alibisticky řekl, že prostě každý den trénink a ještě vlastně i dopolední tam párkrát byly tam takový ty povinný jako reggae, výřivky a tak dále. Prostě ten čas si začal jako říkat, já to nezvládnu tu školu a já jsem byl jako na to vzdělávání, že jsem to chtěl jako dokončit tu střední jako z nějak jako úspěšně jít na výšku a nechtěl jsem to jako flákat, takže jsem možná jako alibisticky z toho boje jako utek, což beru jako prohru takovou, že jsem nešel do toho, aby mě někdo zastavil. Ale prostě jako říkám, nelituju. Už jsme si tady postěžovali na nějaký zranění, na věk. Aha. Jak dlouho nás ještě budeš bavit v Praze fotbalem? Už asi moc dlouho, jako v tom přeboru ne. Už to plánuji jako zapíchnout. Já jsem měl jako nějaký plán ještě jako se vracet do toho Braníka, ale tam prochází taky nějaká obměna, když to řeknu jako věková, ten tým chtějí mít mladý, takže jak si řekl, už nejsem ten mladý. Takže trošku se tady hraje s myšlenkou třeba Braníku založit C-čko, což je mi teda jako strašně sympatický, kvůli tomu, že by tam prostě ta parta byla těch kluků, co jsme to právě vykopali a to okolí, takže ty jména nic neřeknu, ale Milan Cvrček, že jo, Tomáš Pechár. A někoho zlanaříme určitě i z těch dokončujících hráčů, takže to C-čko je pro mě jako teď jako zajímavý téma, že bych v tom Braníku byl, protože pořád Braník je pro mě srdcovka, ale do toho Ačka si myslím, že už ne, i tím, že tam teďkon přišel vlastně novej pan trenér, který je jako ambiciozní a já už asi na to nemám teďkon už moc jako nějak pomyšlení. No. Když bychom se posunuli ještě dál, plánuješ nějak zůstat u fotbalu aktivně, nějak jako mimo hřiště třeba? Neplánuji, přemýšlím o tom. Jako víceméně u fotbalu asi zůstávám tím, že vlastně mladý hraje fotbal, tak uvidím, jak ho to dlouho bude bavit a ono se tím dá rychle jako zase do toho vniknout, že každý víkend máš zábavu. Co se týká té mý aktivity, jak jsem řekl, spíš se chci hejbat a být v nějakém jako třeba kolektivu jako dalších jako těch kluků, co to dělají spíš kvůli té partě už a jak se říká, to pro tu žízeň. Ale jako jestli mám plánu být trenér, tak to vůbec nemám. To mě vůbec neláká. Bafunář, tak to mě taky neláká, protože si umím představit, kam se peníze jde investovat jako jinam než do fotbalu. Byť samozřejmě jako nemám problém jako podpořit, když je třeba něco, tak jako to udělám rád, když to mi nějaký smysl, ale že bych každý rok sypal někam jako nějaký peníze, to mě taky nemotivuje a jiný funkce už tam moc jako asi nejsou. No. Funkcionář jako jinýho typu jako vedoucí týmu, tak to už mi taky nepřijde úplně fajn. Jako věděl bych o týmu přeborovým, kde bych vedoucího dělat nechtěl. Dobře, o který tým jde, asi si můžeš nechat pro sebe. No, já myslím, že pár lidí bude vidět. Dobře. Co teda mladý, budeš ho se snažit jako držet u toho fotbalu, nebo je ti to vlastně jedno, necháváš ho, ať si žije svým životem a nebude? Spíš to, on je takový samorost, jako, tak tím, že
vlastně na ten fotbal od malička chodí trošku povinně v úzovkách, že s mámou na nás a baví ho to. On je takový jako správný fotbalový blázen. On má jako daleko větší přehled na tom, co se na tom fotbalovém trhu děje než já. Jo. Takže je to fajn mít parťáka doma v tomhle tom, protože máš v létě o zábavu jako na zahradě postaráno, kdy vlastně nemusí vymýšlet extra výlety, který ho jako nenatchnou, byť jako samozřejmě měl bych ho vzdělávat i kulturně, ale jemu stačí prostě, když si vyndáš dvě brány a jdeš kopat a je nadšený. Každý středa, co přijde, tak je hned znásilněný na to, že si musí kopat. Takže to je fajn, a jestli mu to vydrží, tak to bude dobře, ale nejsem nějaký ambiciozní tatínek, jako co by ho tlačil někam vejš a nutil ho do tréninku, prostě když si to hraje podle sebe. A teď to vidíš jak? Jako teďko s ním, no. Jestli si myslíš, že je ten typ, co se třeba u toho udrží dlouho a někam se vykope, nebo spíš ne? No, teď musím odpovídat s tím pohledem, že si to třeba jednoho nepustí. Že? Ne, hele, on je šikovný. Jako fakt je šikovný na balon. On je malinký, což máme v genech, to s tím nic neudělá, ale s tím balonem jako si tyká a víc než já, což je jako paradox, občas, když si hrajeme, tak jako jestli, to není těžký mi dát, to spousta kluků ví, ale on mě je schopný nasadit taky, což jako je docela trapný, ale ten rozdíl je, že po něm pak neskočí sklze. Ne, předpokládám. Ale už jsem párkrát jako zajel do něj, aby si zvykal, jako, ale zatím to bere sportovně. Hele, je šikovný s balonem, nevím, jak to fyzicky jako se bude rozvíjet u něj dál, protože v tom ročníku, on hraje se staršíma vlastně jako na braníku, takže tam je to vidět prostě, že tu kličku udělá, píchne si to, ale ten kluk za ním se otočí a na 2-3 kroky ho dožene, protože je prostě o 2 hlavy větší. Jo, třeba. Takže zatím jako je ten handicap v tomhle. Vlastně i pod minulýho roku nám volil jako Sparta, tak tam bohužel tam to je bez šance. A i Slávě, kde teda už jsme dělali nějaký kompromis, že chodí jednou týdně na trénink tam a máme to paradoxně i blíž, kde bydlíme, a občas ho vezmu na zápas. Ale to mi přijde jako teď takový asi jako hrana, nechci ho tlačit jako do nějakého takového týmu, byť vidím, že ta práce s těma dětma je super, ale nechci ho tlačit, nebo nechci ho dostávat pod ten tlak, že je v té Slávě, protože tam se to už jako docela jako pěstuje, ta rivalita i mezi těma dětma, což neříkám, že špatně, ale Vykouš takovej zrovna jako není, že umí pracovat pod tlakem, on potřebuje trošku jako klid. A ty máš ještě dceru, tu přední fotbal schováš, anebo myslíš, že třeba k tomu bude taky inklinovat? Ale zatím je to přirozený zase vodní, jo. Ne, jako to je typicky fotbal už ne, protože u nás televize jako skoro nejde nic jiného, takže ona si k tomu dělá trošku možná odpor i sama. A to je zase výborná tanečnice, což má taky po mně samozřejmě. A tam bych ji chtěl jako víc tomhle s tom, protože jako slyší tu hudbu a tancuje hezky. Na to, že nemá, jako, že nemá žádný trénink, nebo že by někdo vedl, tak je to hezký jako na to koukat, že by jí to mohlo jít. Takže něco v tom sportovním, typicky jako něco jako tanec, balet, já nevím, aerobik, něco, co by začalo víc bavit, ale ona je malinká, jsou jí 3,5 roku, takže to bude tak nějak pozvoleno. Ale k fotbalu ji nevedu, ani bych asi nechtěl, a myslím si, že ona sama také bude chtít. Co fanouškovství u tebe? Slávě teda, to jsi zmínil před chvilkou, a zahraničí sleduješ v televizi, jezdíš se třeba dívat na zápasy? Nemám vyloženě klub, takový jako zahraniční, kde bych jako byl takový silný fanoušek, tak se to přelejvá jako ty sympatie. Dřív to bylo jako Arsenal, ještě období jako Fabregas, Nasri, Hleb a Ljungberg a podobně. To jsem jako byl docela arsenalský hodně. Pak asi s tím neúspěchem jsem zjistil, že takový fanoušek nejsem. A teď jako fandím spíš třeba jako kvůli Sukovi a Vláďovi Coufalovi jako ve Zemu. Tohle sleduju vlastně i s Vykoušem jsme byli vlastně, to jsem dával k narozkám, což je taky fajn, jako mít si na fotbalistu, že si plníš trošku jako svoje nějaký jako, nechci sny, ale ten program si sestavuje, že vám je vůbec sympatický, takže to jsme byli na zápase, ale nemám jako vyloženě tým, kterýmu bych jako asi fandil zahraničí. Jako mám týmy, kterým jako asi nefandím, ale k tomu fandím jich víc. Dám ti prostor. Volnej. Jestli chceš něco říct. Došel ti čas? No, vždycky na závěr jako dám příležitost se vyjádřit k čemukoliv. Hlavně jako teda k fotbalu.
To zase měl připravit. Jestli chceš někoho pochválit, nebo... Nebo pomluvit. Nebo pomluvit, a nebo říct třeba, ty jsi zmínil, že spát prachy do fotbalu, že si dokážeš představit jako lepší jako utrácení peněz, tak třeba tohle, jestli bys jako, jak bys si představoval v Česku ten fotbal, abys do toho ty peníze třeba rád dal? A nebo jsi to řekl prostě jenom protože... Já jsem to myslel jako ze svého pohledu, jako já Adam Trávník nechci jako bejt v roli bafunáře, protože jsem si zažil jako příběhy, kdy ten klub stál na jednom člověku, ani ne jako na sponzorech jako více, ale na fakt na jednom člověku, prošel nějakým jako růstem a pak ten člověk prostě přestal mít tu chuť každý rok obměňovat ten kádr, víc a víc jim platit. A když se rozhodně skončil, tak vlastně skončil celý ten klub a ten klub sotva jako přežil, když to jako přeženu, že... Myslíš ty Louňovice? Můžem zmínit, že to jsou jako víceméně příběh Louňovic. Byť teda jako obdivu, že ten člověk do toho dá ty peníze, je mi to sympatický, to já neříkám, že jako ne, ale tu ambici já nemám. Jako radši budu ty svoje peníze vydělaný investovat jinam. Třeba, když to řeknu, můžu si představit, že tam, kde hrajou, tak to nějak podpořím, já nevím. Trazy soustředí něco jako přispět, tak jako to mi udělá radost i mě, to, jako to není ani, že bych to tam jenom slepě narval, ale třeba z pozice jako firem, pokud tam nějakou vazbu mají a můžou i nám co nějak jako daní, ten dar si i odečíst, tak a mám vztah k fotbalu, tak jako jo, tak jako to smysl dává, když to někdo má rád, a to zase neříkám, že nesmysl. Já jsem to řekl tak nešikovně, jako nechci, aby to vyznělo, že tím, že se ti třeba zadařilo a něco jsi vydělal, jako automaticky mělo znamenat, že jako do toho fotbalu něco nadpeš. Já jsem si spíval, aby mě nikdo nevolal, jestli jo, že by zmínil, že možná, jo, takže by se začali. Ale já jako rád podpořím jako lidi a skupiny, kde to je jako morálně společensky správně. No, jako, kde to máš sám za sebe jako ověřený, že víš. Co se týká charity a tyhle sty, jako, tak to jsem docela jako aktivní, protože prostě to tak mám. Jo. Třeba s někým s tím vedu jako debatu, teď jsme vedli s někým, nebudu se jmenovat, ale debatu, že on by neposlal na podporu Ukrajiny ani korunu, když zjistil, kolik jsem jako třeba já na tu podporu poslal, tak prostě jsem byl pro něj blázen. Já to mám jinak, tohle, ale v tom sportu musel bych být nad těma penězma asi úplnou kontrolu, jako abych to tam dal. Když to řeknu, pokud budu mít nějaký klub rád a ten klub bude potřebovat nějakého hráče a ten hráč si řekne nějaké podmínky a ten klub na to má nějaký stop stav a já k tomu mám nějakou vazbu, že by ho tam chtěl mít, tak to třeba jsem schopný podpořit, ale nechci být jako ta studna, do který se vždycky jako sáhne. Že na konkrétní věc, ale prostě rozumím tě. No dobře, tak já ti strašně moc děkuju. Jestli to je od tebe všechno a ještě tě nedráždí. Ale nic mi nenapadlo, já jsem se nic mi nedráždí, já jsem se jako nic jako nepřipravil jako na závěr nějakou silnou myšlenku. Takže asi teda počkej, já ti trošku budu pochlebovat na tobě, protože já nevím, jestli vznikne nápad toho podcastu u tebe, ale vím, že jsi se pokoušel vlastně ještě ten podcast rozjet, ale to je super nápad, jako protože si myslím, že ty lidi z toho pražského fotbalového světa poslední roky Fotbal Praha jako server jako sledujou a sledují to i lidi, kteří nehrají v té Praze jako fotbal třeba na vyšší úrovni, i třeba prvoligový, jako kdy vlastně i ty kluci sami třeba často, když se někde potkáme kvůli něčemu, tak řeknou, koukal jsem, že si dával gól, a jsem překvapený, že to vůbec někdo zná, ten web, že jsem si myslel, že to je to naše komunita. A tohle je super, jako ten podcast, jako ty kluci, kteří tady zatím byli, tak pro mě, já jsem si pustil všechny tři díly, všichni byli zajímaví. Dozvíš se o nich něco, takže si myslím, jako, že to je zase fajn jako vtáhnout do toho našeho světa, prostředí. Tenhle kanál je určitě jako prima nápad a jenom v tom pokračuj. Takže ať nestrácíš nějakou jako naději v tom, že by se ti to nějak nelíbilo a nechtěl jsi to dělat, tak si myslím, že by to byla škoda. Jo, tak děkuju. Já určitě se nebudu připisovat jako zásluhy za stránky a tak, já čistě jako dělám tohleto. Ale jsem jako strašně rád, že ty lidi jsou ochotní sem přijít prostě ve svém volném čase a něco na sebe třeba prozradit, protože to taky není samozřejmost, jo, a jako čas je dneska to nejdražší, co máme. A ty lidi sem jdou většinou jako rádi, aniž by za to třeba něco očekávali nebo čekali jako nějakou slávu z toho, protože... Jo, ale tak jako jsem přišel, protože se známe, sebe nepovažuji jako za nějaký zajímavý hosta, ale dám ti pár tipů z toho pražského fotbalu, kde ty lidi jsou podle mě jako zajímaví, buď dělají práci třeba, jako, která podle mě jako je zajímavá,
anebo mají třeba procestovaný i svět, jako myslím si, to může být zajímavý povídání. Takže pak ti dám nějaký tipy, neřeknu je tady, aby nebyli naštvaný, že jsem jim dal. ne, myslím si, že by přišli. Dobře, tak jo, tak to bude asi úplně všechno. Moc děkuju. Taky. Tak jo, ahoj. Ahoj.